Udělal to parádně, pojď synu! Je to gól! He's got plenty of pace for Borsky. And can he find the finish? Teď to chtělo přihrát Karlovi do běhu, teď to chtělo o chviličku dřív. Heinz! Dobrý den, vážení posluchači, vítáme vás u nového dílu Football Focus podcastu. Boj o titul se opět o něco víc zdramatizoval. Plzeň v bláznivém utkání hrála 2-2 a její náskok na prvním místě se stenčil už jenom na 5 bodů. Dokáže Viktorka odolat tlaku Slávie a co musí změnit, aby dokráčela k titulu? A jsou se Šívaní schopni ustálit výsledky i výkonnost? Podíváme se ale také na památné čtvrtfinále v Lize mistrů. Proč Barcelona není schopná vyhrávat venku, proč se Guardiolovi dlouhodobě nevede ve vyřazovací fázi a taky na to, jestli se do finále nejprestižnější evropské soutěže dostane Klopův Liverpool a nebo Šikův AS Řím. Tentokrát ve studiu vítám Honzu Suchana z Českého rozhlasu, ahoj. Ahoj, já se jenom na začátek omluvím posluchačům, já jsem si dneska nevzal fotbalové, ale hokejové tričko Bostonu Bruins, tak snad to nebude posluchače rušit při poslechu. No, je to trošku střed zájmu. A taky redaktory webu ČTSport.cz Pavla Hodu a Martina Vajta, čau. Ahoj. Čau. Od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček. Plzeň se Spartou remizovala 2-2 a zase si moc nepřilepšila v boji o titul. Tentokrát to ze začátku vypadalo na velký debakl, když se Sparta během 12 minut dostala už do dvoubrankového vedení. Pak o něho ale podobně jako v mnoha dalších zápasech na jaře i v průběhu sezóny přišla. Honzo, čím se Plzeň dostala do prekérní situace a jak se z ní dokázala nakonec vymanit? No, podle mě to bylo podobné jako v mnohých těch předchozích jarních zápasech. Jednak mi přišlo, že nebyli úplně dobře skoncentrovaní na ten začátek a zase o tom druhém gólu bych se asi tolik nebavil, to byla prostě šťastná náhoda nebo nešťastná z hlediska Plzně, ale u toho prvního nedůslednost prostě v obraně, kde Šural s Václavem Kadlecem byli dva snad na čtyři nebo na pět plzeňských a když už tedy vezmu v úvahu to, že tedy nechali Šurala odcentrovat, tak nevím, proč někdo neměl Václava Kadlece z těch obránců tak natěsno, že by prostě nebyl schopný se k tomu balonu vůbec dostat nebo minimálně vystřelit takovým způsobem. To byla podle mě jako možná i u nás ve čtvrté Hans Polce poměrně jako snadno bránitelná situace. To bylo docela hustý, protože jako tam v podstatě Kadlec to předal Šuralovi, stačil mu říct, kam to chce a pak to tam jako 5 vteřin později dostal. To. A z čeho se z toho dostali, to bylo poměrně zjevné, pomohly jim standardní situace, ale i herně vlastně se dokázali do toho zápasu dostat. Byl to v podstatě z mého pohledu remízový zápas, i když pochopitelně pro Spartany to bylo asi smutnější, když vedete ve 12. minutě 2-0 a nakonec máte jenom bod. Tak asi nebudete úplně spokojení, ale jinak já musím říct, že mě strašně potěšilo to tempo toho zápasu, ta atmosféra, energie, kterou do toho vložili oba týmy, že to byl skutečně šlágr, jak se patří, a ne kolikrát, jak je to taková vyčkávaná, žádné velké vzrušení, tak tohle skutečně mě to nadchlo. Ten zápas podle mě naznačil, jaké psychické kondici Plzeň je, protože když jsem viděl ten start do zápasu a ten první gol, který podle mě přišel, ne že by úplně přišel z ničeho, ale Sparta do té doby žádné velké šance nebyla, ale pak, jak tady Honza popsal, to byla série chyb při jedné akci, ať už to byl Petržela, Limberský nebo Hubník, z čehož rezultoval ten první gól. A na Plzni bylo patrné, že už to není tak dominantní tým, že najednou z té hry, kterou ona začala v těch prvních minutách praktikovat, úplně vypadla a ukázaly se takové ty neduhy, které provází Viktorii celé jaro. Pasivní hra, pomalý pohyb, ti hráči nemají komu nahrávat, občas se tam objevoval takový ten problém, který zaprvé to vycházelo z toho, jak hrála Sparta, která podle mě byla velice dobře připravená, ať hrála pozičně, výborně napadala a Plzeň z toho dlouho nevěděla, co dělat. Někdy tam byly momenty, kdy v podstatě ta zadní linie podpořená o Hrošovského s Hořavou byla strašně daleko od té útočné linie, do které se nahrnuli úplně všichni, ať už to byl Krmenčík, Kolář, obě křídla a bylo tam vidět, jak ten prostor mezi je naprosto nevyužitý a Plzeň najednou nevěděla co a jak. A zase, tam byl ten druhý moment, kdy tohle je srazilo, pak přišla ta standardka, která naopak Plzeň strašně nakopla a viděli jsme tu Plzeň, kterou jsme znali. Rychlé napadání, okamžitě po ztrátě míče, plno hráčů na polovině Sparty a Sparta v ten moment měla obrovské problémy a to vyrovnání bylo zasloužené. Na druhou stranu ukázalo,
že prostě to není ten tým z podzimu. Když jsem to vzal tak, že vyrovnala Plzeň, tak bych čekal, že už tu Spartu přejedou. Samozřejmě vezmu potaz toho, jak Sparta je kvalitní atd., ale s kvalitou Plzně nebo s formou, kterou na podzim měla Plzeň, by věřím, že by ten zápas otočila. V současnosti se ukázalo, že ti hráči nejsou tak sebevědomí, že tam byl určitý podle mě respekt v ten moment, kdy došlo k vyrovnání, že to bylo takové to uspokojení, jo, neprohráváme, máme bod, takhle mi to přišlo v ten moment. Mně to přišlo jako zápas dvou labilních týmů, abych pravdu řekl, protože bylo to teda jiný než většina z těch zápasů, co známe Plzeň se Spartou, že Plzeň vyčkává na to, než Sparta udělá nějakou chybu, pak půjde do protiútoku a udeří, nebo udeří z nějaký standardky, to se teda potvrdilo. Ale Sparta teďka čekala na chybu Plzně a Plzeň vypadala strašně nejistě ohledně toho, jak hrála v těch prvních fázích zápasu, ale potom zase Sparta po tom snižovacím gólu z hlavičky Řezníka úplně nepochopitelně se zatáhla, vůbec nepresovala, nebyl tam žádný pohyb směrem dopředu. V podstatě jako Spartu srazilo jediný moment nepozornosti u toho prvního gólu Plzně, kdy Stanču s Kangou se nevrátili, nechali prostor pro první nějakou kloudnou kombinaci, pak roh a gól, ale už u toho prvního rohu v nějaké 7. minutě bylo znát, že Hubník tam dostal strašně moc prostoru a to bránění standardek bylo naprosto šílené. To určitě, to mě zarazilo, že vlastně v obou těch případech ti hlavičkující, kteří dávali gól, byli úplně sami. Jasně, můžeme se bavit o tom, že třeba Řezník a Hořava nejsou až takový hlavičkáři, jako dejme tomu Krmenčík, Hubník, které bylo potřeba si hlavně hlídat, ale už i jak Řezník, tak Hořava dali několik branek hlavou a nechat na malém vápně někoho nehlídaného, to jako mi přijde velký hazard. No. Je právě přišlo, ono, o čem ty mluví, že oni nejsou právě, zejména Hořava není žádný hlavičkář a necháte... To takového... si myslím, že je taková věc, která se tady jako traduje a není to pravda, protože Hořava těch gólů hlavou fakt už dal docela dost. Já mluvil o tom vlastně i po zápase, že jenom v Plzni už tak jako třeba 7 jich dal. Což právě, ono je to podle mě vzniklé tím, že si představíte konstruktivního záložníka, drobného, Hořava je v podstatě takové tintítko a hned si řeknete, no tak ten jako hlavička dobře nebude, ale on je poměrně vysoký, není úplně malý a fakt jenom já si vybavím jako 3 góly hlavou, které určitě dal, že on fakt jako hlavičkovat to umí dobře. Každopádně bych úplně nesouhlasil s tím, že tam jako nikdo u nich nebyl, protože Hovorka tam bránil Řezníka při té první situaci, ale vůbec nevyskočil. Zahustel bránil právě Hořavu, což by přijde úplně nepochopitelné, že možná snad nejlepší hlavičkář, minimálně teda vzhledem k tomu, jak je vysoký z kádru Sparty, si v podstatě není schopný pohlídat i teda Hořavu, i když je dal několik gólů hlavou, ale měl by být teda svými parametry úplně jinde. Spíš jsem to myslel třeba tak, jako že skákali sami, nebo že prostě jako to, toho relativního prostoru měli jako relativně dost. Ale je to dlouhodobý problém Sparty, není to poprvé a bylo to vidět u všech centrů, že Sparta úplně jistá si v tomhle není v těch hlavičkových soubojích, že ta agresivita v těch dvojičkách, která na straně Plzně je, tak ze strany Sparty nebyla, ať už nevím, ať je tam štípnutí nebo něco takového, já vím, že to asi úplně není fér, ale prostě... Špendlík dosledem. Tak, to se taky dělal. Ale aby to úplně nezapadlo, jeden z momentů, proč vlastně Plzeň dokázala trošku to zvrátit ten zápas, byl i příchod Martina Zemana, který nahradil Milana Petrželu, pro kterého ten zápas nezačal dobře, byl na začátku toho gólu a měl tam spoustu zbytečných ztrát na to, co má za sebou a jak je schopný fotbalově. Takže to byl štěstí v neštěstí, kdy vlastně Milan Petržela se zranil. Přišel Martin Zeman a strašně tu hru oživil, což bylo velice kladné ze strany Plzně určitě tohle. Když se ještě vrátím k těm standardkám, tak jako naprosto rozumím tomu, proč Šural byl po zápase tak naštvaný, slušně řečeno. Protože prostě standardky, to je o nějaké osobní zodpovědnosti, zvlášť když brání osobně. A takhle se na to v podstatě jako vyfláknout a dostat z toho 2 góly v takovémhle zápase, no tak. Ty hovoříš, Martina, o stabilitě, kdyby tak. Co může Sparta dělat s tou psychickou křehkostí, kvůli které přichází o body? Jak se s tím dá podle tebe do konce sezóny pracovat? A nebo to je, myslíš, o hráčích, kteří na to prostě mentálně nemají? Já si nemyslím, že to o hráčích, kteří na to mentálně nemají, protože všichni z nich už někde jinde dokázali, že si zaslouží místo ve Spartě. Je takový plavšič, který má, já nevím, 168 cm, je mu 21 nebo 22, vyhrál loni s Červenou zvezdou Bělehrad titul a ten zápas
jako jeden z mála Spartanů, i když se tam jako nedařilo, tak velice odmakal a brousil tu lineu parádně. Jo. A pak si vezmeme tu obranou čtveřici, to jsou vlastně hráči, kteří jako drželi své týmy právě díky svým fyzickým schopnostem, kromě toho, že jsou teda technicky velice dobře vybaveni, a to je třeba, ať už to je třeba Zahustel, Hovorka nebo Štětina, Frýdek, že jo, taky je to takový brousek. Takže já si myslím, že všichni z nich jako mají na to, aby byli těmi tahouny v určitý moment. Já si myslím, že spíš Spartě chybí takové nějaké kolektivní vědomí o tom, čeho je ten tým schopný dosáhnout. Že všichni z té základní jedenáctky, pokud si to tak vybavím, tak jsou tam maximálně 3 roky. Jediný Kosta, Lafata a Vácha. Václav Kadlec, ale ten zase Václav několikrát Kadlec byl tam někde, několikrát byl jinde, ale nevyhrál snad tuším ani titul právě se Spartou maximálně v roce 2010, a to ještě teda jakomu bylo snad 17 nebo kolik a nebyl asi podle mě v základní sestavě. Každopádně ten jediný titul, který se tam vyhrál před těmi 4 lety, tak z toho kádru tam v podstatě nezůstal kámen na kameni, a tohle je strašně důležité pro ten tým, protože i když se to ještě vezmeme navíc, tak Sparta v letošní sezóně nevyhrála víc než 2 zápasy v řadě. A 2 zápasy v řadě navíc vyhrávala jen 2x v sezóně, což a ještě s tím, že jedna z těchto jakoby minisérií byla tehdy, když vyhrála Sparta poslední zápas na podzim s Bolkou a pak první zápas na jaře s Libercem, takže to ani v podstatě se nedá brát jako nějakou relevantní sérii. Druhá z těch sérií minisérií byla, když vyhráli nad Znojmem, jo. Takže tohle z toho, když ten tým, já si nemyslím, že mu pomůže nějaká jedna ušmudlaná výhra 1-0, aby prostě ty hráči získali sebevědomí. Myslím si, že by mu spíš pomohly nějaké konzistentní výkony, i třeba klidně proti slabým soupeřům, ale aby se třeba vyhrálo 2x v řadě nějak 1-2-0, a potom co ten tým 90 minut kontroluje hru, hraje nějak jako solidně a uvidíme, jak to bude vypadat. Já třeba teďka jsem Spartu neviděl nějak 2 týdny hrát, celých 90 minut, docela mě musím říct, jako překvapilo příjemně, jakým způsobem se prezentovala na tom hřišti. Myslím, že ten výkon byl dobrý, stejně tak byl ten výkon dobrý už na podzim proti Plzně, takže uvidíme. Myslím si, že tím opravdovým testem teďka budou ty další 2 zápasy vlastně. No. A já, že ti do toho skáču, abych úplně Spartu za tohle neplísnil, za nějakou psychickou deku tady v tomhle zápase s Plzním. Já teda z mého pohledu, ano, můžeme se bavit o tom, že zase uteklo dvojbrankové vedení, což pro týmu jako Sparta by se prostě dít nemělo, ale na druhou stranu, které pozitiva já v tom vidím, že Sparta předvedla konečně druhý poločas, za který se nemusí stydět nebo stydět. Přesně který to má jakousi hodnotu, naopak se nesesypala po tom, co Plzeň vyrovnala na 2-2, kdyby ten tým byl úplně labilní, tak se rozsype. Naopak mně přišlo, že v ten moment, kdy Plzeň vyrovnala, tak začala se kouskovat chvíli hrát, což Spartě pomohlo. A navíc, když vezmu celkový počet šancí v zápase, tak podle mě Sparta měla víc možností na gól. Zejména i pod v té probíhající druhé půli, kdy Plzeň pro mě, jak už jsem to tady naznačil, nepochopitelně možná přešla až do pasivity. Je to možné i tím, že nastoupil Marek Bakoš, který v tomhle zápase úplně nebyl takovým pozitivem, jakým byl třeba proti Sportingu, tak Sparta ten druhý poločas zvládla podle mě solidně. A když to vezmu v kontrastu, tomu se ještě určitě dostaneme s Ligou mistrů, jak se dokázala sesypat Barcelona a podobné typy, tak bych to úplně na psychiku neházel. Musíme vzít potaz, jak Plzeň je i přes tu krizi, jak je furt silná, jaké hráče tam má, a tudíž, jak říkal Josef Caplár, vedení 2-0 je to nejhorší, co je možné, takže to se tady ukázalo. Ale o poločase. Tak. Tady tak. O poločase to bylo 2-1. Tohle byl takový malý Caplárův paradox. Ale mně teď přijde, že vlastně tam, pokud jde o nějakou tu labilitu, řekněme, nebo ztrácení těch výsledků, tak tam v tom hrají roli 2 věci, že stále se teprve pěstuje podle mě nějaká soudržnost, protože ti hráči přicházeli ve velkém počtu a stále se to podle mě ještě jako úplně nesedlo. A není tam z mého pohledu nějaký úplně jako lídr, možná Stanču, ale přece jenom tím, že tam je taky krátce, tím, že není to Čech, což jako nejsem jako ten, kdo by říkal, že cizinec není našinec, ale podle mě v tomhle tom zrovna, kdy potřebujete nejenom ukázat svým příkladem na hřišti, že jste tím tahounem, ale třeba i nějakým tím slovem pozbudit prostě ty spoluhráče, tak to roli podle mě může hrát, no. Že tam prostě, jo, když si vzpomínal, Martine, ty ten mistrovský tým,
z před pár let, tak tam prostě byli Dočkal, byl tam Lafata vlastně možná ve své skoro životní formě, nebo on vlastně dlouho, že jo, střílel góly hodně, ale teď už přece jenom je na ústupu. Vácha taky v dobrý formě, Kadeřábek, tam prostě těch lídrů tahounů, Hušbauer bylo prostě strašně moc. To se dá vyjmenovat prakticky teď, celý tým. Teď mi kluci řekněte, jako když se podíváte na současný tým Šural, Sparty. Šural, tam možná... to je pro mě, taky dostal podle toho za kapitánskou pásku, podle mě na něm je hodně vidět, že on s tím týmem, na to, že je původem z Brna nebo odchovance Brna, tak je velký Spartan srdcem a s jeho příchodem se mi zdá, že Pražané šli hodně nahoru obecně. To určitě. I ta atmosféra kolem týmu. Jako, pokud bych to měl shrnout, tak z výkonu Sparty bych měl jako fanoušek Sparty, bych měl dobrý pocit a měl bych jakousi naději do budoucna. To, že jako samozřejmě je to smutná zpráva, že ztratíte v Plzni vedení 2-0, ale snažil bych se naopak vidět to světlo na konci tunelu, že ten výkon nebyl vůbec špatný a naopak se dokázala Sparta zmátořit i z toho vyrovnání. Takže být Spartanem, tak bych úplně nebyl smutný z toho, i když je to ztráta. Já jenom jako jedinou věc, souhlasím s tím, co říkal Pavel, že po té 50. minutě, kdy dostali gól, tak se z toho dokázali velice dobře zvednout a hnedka zase útočili, což mě teda osobně taky velice překvapilo, že to nesložilo. Ale zase v těch posledních 20 minutách si myslím, že jsme viděli taky nejenom teda dva labilní týmy, ale dva týmy, které fyzicky na tom nejsou dobře. Tam žádný z nich nedokázal získat nějakou převahu. Bylo vidět, že ti hráči jsou opravdu velice unavení. Na obou stranách možná ještě víc teda u Plzně než u Sparty. No, mně to přišlo i u Sparty, protože ta, nevím, jestli v tom nebyl do jisté míry i taktický záměr, ale třeba ještě dejme tomu okolo nějaké 60. minuty měli vysunutý ten blok výš, atakovali rozhrávku ve dvou, ve třech lidech ještě na polovině Plzně, dejme tomu, všiml jsem si toho, bylo třeba 10-20 metrů ještě jako na polovině Plzně a pak posledních 15 minut možná, tak vlastně ta Sparta byla zalezla 20 metrů před 16. svojí. No. A na druhou stranu, nebo na druhou stranu, měla dobré breaky v závěru. Myslím, že nasazení Biabianiho, o kterém jsme se tady bavili, a Lukáš Pečeně to schválil můj názor na... To jsme rádi. To jsme... tak, kdyby měl lepší finálovou fázi, tak si myslím, že Sparta z toho mohla taky profitovat, protože jeho rychlost byla vidět tak na té levé straně a pokud se tady bavíme o nějaké už jisté únavě hráčů, byla hodně účinná. Akorát bohužel, nebo bohužel pro Spartu to řešení té finálovky nebylo ideální, ale je vidět, že on by mohl být, jak jsem tady už v předchozích podcastech říkal, minimálně třeba v tomhle směru žolík, že svou rychlostí na ty unavené týmy, které by ještě měly být unavenější při dominanci Sparty, která by měla proti slabším týmům přece jenom být víc na míči a ty soupeři víc běhat, by mohl fungovat při nějakých brejcích, kdyby vycházeli z zabezpečené obrany. Ještě tady napadlo, pokud se nepletu jméno Kanga, šel ten jeho výkon, Pavle, od Teplic nahoru? Pokud se bavíme o minulém zápase, tak tam ten zestup byl patrný, tenhle zápas, ať už ze strany Kangy nebo Stančia, byl horší, nebo horší v tom, že ten střed hřiště pro ně byl to boj o střed hřiště, kde tam proti vám stojí Hořava s Hrošovským. Druhé půly měli trochu víc prostoru, protože Pako šel víc do hrotu, kdy ke konci hráli vlastně Plzy na dva útočníky. Ale v té první půli, zase to se bavíme o tom, že Sparta jednu dobu vládla na hřišti, pak vládla Plzeň. Když vládla Plzeň, tak tenhle střed byl v podstatě vymazaný. Když se dařilo Spartě, tak měli taky víc prostoru. Ale že bychom tady mluvili o tom, že Kanga se Stančem v tom zápase podali nějaký nadstandardní výkon, že bych jim tam tleskal ve stoje, to zase ne. Neřekl bych, že ty hráči jsou, kdybych viděl jenom tenhle zápas, že jsou tak výjimeční. Prostě bylo to ale také o tom, jaký dva soupeři na sebe narazili v tenhle moment, takže takhle asi bych to shrnul jeho výkon. Když v předchozích zápasech Viktorka předváděla neuspokojivé výkony, tentokrát se čekalo, že ve velkém zápase dokáže opravdu zapnout a předvést daleko lepší výkon než v minulých zápasech. Takový výkon, který by dal vzpomenout i na jarní její vystoupení v Evropské lize. Co ale tohle utkání napovědělo o opravdové síle Plzně, Pavle? A proč, když dokázala vyrovnat už na začátku druhé půle, tak nedokázala dotáhnout ten zápas do vítězného konce? Tak až to nedokázalo dotáhnout, jsme si myslím nějak řekli, že já si myslím, že to je faktor hlava, faktor ten daný zápas a faktor forma hráčů. Ať
ať už vezmeme kohokoliv nebo drtivou většinu hráčů, jestli se tam někdo drží vysoký standard, tak je to Jan Kopic, řekněme, který je takovým, a i na té Bohemce byl to jeden z mála, nebo v podstatě jediný hráč, který předvedl nějaký trošku standard, a myslím, že on je takový, dlouhodobě si drží standard, ale obecně je to i ta forma. A pokud se bavíme o nějaké síle, já si myslím, že Plzeň prostě v létě bude muset nakupovat, ať se jí to líbí nebo ne, že ať už je to Dan Kolář, který střídal vlastně kvůli zranění, což jsem ani nevěděl, dneska jsem si to přečetl někde, ale stejně ten v tom, že by v tom zápase nějak exceloval, naopak mi přišlo, že prostě ta pozice té desítky v Plzni v té jarní sezóně je problematická. Navíc, když se podíváme, koho trenér Petr, jak mluvil trenér Vrba o tom, že přijdou velké revoluce v sestavě, udělá říz, jaké velké řezy vlastně přišly ve finále. No, skoro... Taky vlastně, ale jaké může udělat. No právě, taky, o tom jde, tam, že tam on očividně, jsou hráči, kterým nedůvěřuje, což je Diego Živulič a Andreas Ivančič, těm hráčům očividně nedůvěřuje. Ale to už je zase obílání, co jsme se tady dřív bavili. Pokud teda pak šáhne na Aleše Čermáka, který ho třeba výkonnostně nepřesvědčí, je to takové, na to, jak Plzeň na jednu stranu to vypadá, že má i tu lavičku silnou, tak na druhou stranu ta forma není ani v tom základu a ani na té lavice dokonala. A podle mě v létě, i kvůli tomu, jak jsou Petr Žela a další hráči s věkem na tom, tak pokud Plzeň bude hrát Ligu mistrů, tak musí prostě udělat, podle mě, třeba se mnou Plzni nebudou souhlasit, ale razantní řez, protože tohle asi dál nepůjde. A ta zeď, do které, pokud k tomu nedojde, Viktoria jednoho dne narazí, tak tehdy v ten moment, pokud začne jednat tak pozdě, tak to může být dost bolestivý střet. Ono možná jako Plzeň věděla, do čeho jde, že jo, tahle ta sezona byla zlomová, všichni potřebovali udělat titul kvůli penězům z Ligy mistrů, protože pokud do toho AS Řím nehodí vidle tím, že vyhraje Ligu mistrů a spadne na páté místo ligy, tak se půjde přímo do základní skupiny a vidíme sami u Slávy i u Sparty, že to přebudování vlastně radikální, které ty teď navrhuješ, to asi nelze čekat hned v první sezóně výsledky, tak možná se to v létě stane, no, ale z pragmatického hlediska Plzeň to asi jako udělala rozumně, pokud tedy teď těm třicátníkům nedojde dech ještě v závěru jara. No a já s tím mám jediný problém, jakože když už teda nevěří tomu, že Vuličovi, nevěří Čermákovi, nevěří Ivančicovi, nikomu z těch ofenzivních záložníků, a že Vuliče odepsal už někdy v září, jestli ne, už snad jako v srpnu, tak proč jako v té zimní pauze nepřivedl nějakého echt středáka, protože opravdu je vidět, že Hořava s Hrošovským hrajou každý zápas teďka na jaře a sice samozřejmě těch zápasů je míň než jinde v západní Evropě, ale stejně to penzum je na ně strašně velký. Jako jo. A teď vlastně ještě když tam přijde Bakoš, což si myslím, že právě do té taktiky Plzně hodilo vidle, protože tam se podle mě strašně ukázalo, jak jim nevěří Vrba, ani vlastně Chorému, že tam přivedl 35. který ano, byl platný v tom úvodním nějakém tlaku, ale pak už tam vlastně s tím nedokázal vůbec nic udělat a Plzeň ztratila kontrolu ve středu hřiště a pak vlastně ještě chcete po uneveném Hořavovi s Hrošovským, aby vám kontrolovali zápas proti Spartě v 85. minutě, to prostě nejde. A stejně tak si myslím, že Řezník na to, jak je skvělý hráč ve skvělé formě, tak je hrozně těžký, jako aby on taky hrál každý zápas, piloval tam lineu po pravé straně a to samý další hráče. Jo. Takže tam je potřeba, aby oni měli za sebe nějakou náhradu. No. Když zase, promiň, jako třeba Petr Rada se netají s tím, že to hraje se 13 lidmi, jaké to teď přináší výsledky, no. Ale on záleží vždycky na tom, jakou má kdo formu. Když máte formu, tak prostě ta unava jako odchází, podvědomě nějak jako rychlejc máte na rozdávání a tak dále. Tak, no. Jako zase, kdyby Jablonci se tak nedařilo, tak myslím, že Petr Rada tam točí jako velké věci, ale to je přesně ono, máte vlnu, tak necítíte tolik únavu a už jenom krátce, to je přesně to duo, které my evokuje takové to, že tam není koho kde, je Hořava s Hrošovským, kterým se prostě nedařilo v těch posledních zápasech a jak Vrba mluvil, trenér Vrba mluvil o tom nějakém razantním řezu, tak bych čekal, že aspoň jedno z nich posadí, ale je vidět, že prostě není koho kde brát, respektive nevěří těm, co kde by mohl brát, takže Plzeň tímhle směrem musí jít asi nějakou změnou, jestli ne, můžeme se bavit po podzimu, že ta stará garda opět udělala velké věci, všechno, ale ve fotbale je v podstatě všechno možné, ale myslím, že ta změna musí přijít, jestli třeba
Nevím. A taky si musí trošku rvát vlasy, nebo nevím, jestli rvát vlasy, ale že třeba nevypřevedli Luďka Pernicu už teďka v zimě, protože při formě, jakou má Hájek, jakou nedůvěru dostává Hájek, musel tam teďka hrát Řezník kvůli tomu vlastně, že vypadl pravý kraj obrany. Mohli byste třeba posadit Limberského, dát tam Havla aspoň na levo, a to se třeba, že ho nestalo, takže... Plzeň už má na slávy náskok pouhých 5 bodů, za 2 týdny čeká zápas v Edenu a s její současnou formou to vypadá všelijak, ale ani Sešívaní nejsou úplně nejpředvídatelnějším týmem na světě. Plzeňští mají kromě zápasu se Sláví relativně příznivý los. Jaké konkrétní změny v sestavě nebo v taktice se Pavlu Vrbovi do dalších zápasů nabízejí, aby si Plzeň držela titul, Honzo? No, tak o tom už jsme víceméně mluvili, no. Vzhledem k tomu, jak se mu jednak ukazují ti náhradníci a jakou k ním má důvěru, a možná i to vlastně souvisí, protože když necítíte důvěru, tak se vám hraje úplně jinak, než když víte, že ten trenér vás podrží, i když zrovna nezahrajete jak Spartesu. Tak myslím, že se jenom modlí, aby se uzdravil Hejda, protože to byl držák toho středu obrany. To by, myslím, hodně pomohlo. A jinak já si myslím, že Pavel Vrba je dost konzervativní trenér na to, aby teď udělal nějaké harakiri a vystřídal 5 hráčů ze základní sestavy, zkusil Čermáka, dejme tomu, zkusil Chorého místo Krmenčíka a tak dále a tak dále. On už to zkusil proti Bohemce a nevyšlo mu to, že jo, no. Takže to je taky otázka. Tak to musel zkusit, protože Krmenčík byl zraněný, no. Ale jako mohl tam třeba dát Bakoše nebo někoho takového, že jo, jak to dal teďko. Ale já si třeba myslím, že hlavní asi změna musí trochu přijít v tom přístupu od Plzně, protože já tam jako cítím strašnou nervozitu a takový jako úplný blok z toho, že ježišmarja, co se stane, když my nepostoupíme do té Ligy mistrů a nebudeme mít ty peníze, teďka nám ušly ještě v zimě prachy za Krmenčíka, tak to opravdu jako musíme teďka osolit a dostat to do té Ligy mistrů. Pavel Vrba nikdy nebyl v situaci v české lize, kdyby byl pod takovým tlakem možná jako teď. A když si vlastně vezme, já si myslím, že by k tomu Plzeň měla přistupovat co nejpozitivněji. Je v naprosto komfortní pozici. I kdyby teďka ztratila v Brně, tak pořád povíde do Edenu s tím nejlepším nastavením, jaký je vždycky vyhovovalo. To je to, že ona tam nemusí vyhrát, stačí remíza a ví, že Slavia stejně ztratí ještě v těch dalších zápasech. A že musí to brát pozitivně, že před začátkem sezóny se vůbec nečekalo, že vůbec Plzeň může vyhrát titul. No, ale to je podobně, jako když jdeš do zápasu a vedeš nečekaně 3-0, tak už potom taky se nechceš spokojit prostě s nějakou plichtou, že jo? Já myslím, že ne, ale spíš jakoby i prostě z těch pozápasových vyjádření a z takového toho celkového projevu Pavla Vrby třeba i při tom zápasu, kdy jako opravdu neuvěřitelně jako naštvaně tam bušil do těch stěn té Gambrinusové plechovky, respektive střídačky Plzně, a tak prostě na mě z toho úplně jako největším možným způsobem jako fakt čpí ta nervozita, a ne takový to dobrý, dostali jsme gól, ale jedeme dál, prostě zkusíme to nějak s tím ještě něco udělat, nějak to otočit. A když si třeba vezmeme, jako jak dokázal Pavel Vrba v poločasech třeba měnit tempo zápasu, dělat změny, tak si teďka vlastně nevzpomínám na jaře, jak s tím vlastně zápasem dokázal zatočit o přestávce, že by Plzni se dařilo úplně jinak. Jo. Pro mě zase na jednu stranu teďka ty zápasy s Brnem a s Karvinou jsou možná jako klíčové v boji vůbec o titul. Když to tak vezmeme, kdyby Plzeň ztratila s posledním týmem tabulky, který je na tom, kdybych řekl špatně, tak ještě jim lichotím Brnu, tak to, co by tomu dělalo s psychikou, to samozřejmě zase bych jsme slyšeli, jedeme dál, se stává, blablabla, ale tohle by byl už úplně extrémní zásah do toho týmu. A ale jako zase Brno se teď může věřit, jako já nevidím důvod, proč by měli být nějak tří jako nervózní. No to ne. Z Plzně nastoupí, viděli na Bohemce, že stačí prostě na ně jako nastoupit. To jako hrát... tam může hrát osoba Romana Pivarníka? Já si myslím, že zásadní, protože on bude vědět právě ty slabiny. Myslím si, že on může nastavit i ten styl hry, který právě na Plzeň může platit, no. Tak tam se jako v Brně se přesvědčila i Slávy, že to je těžce, ale to se bavíme pořád o klopítajících týmech, nebavíme se o tom, že tam přijel Suverén, který je rozjetý, takže ano, Brno může nastavit takovou taktiku, určitě nastaví takovou taktiku, ale my se k Brnu určitě ještě dostaneme, a když se podíváme, co je Brno schopné zazdít, respektive jak potentní je Brno, tak
kdyby mělo Plzni dát víc než jednu branku, tak koukám velice, velice víc. Překvapilo by mě to víc, než když AS Řím vyřadil Barcelonu, takže asi já už takový... Já myslím, že hodíš nějakou sásku tady do... to už bych se nedovolil. Když vidím, co Brno je schopné zazdít, tak asi ne. Ne, uvidíme. Já jako, podle mě, když Plzeň vyhraje tyhle dva zápasy s Brnem a s Karvinou, tak už titul dojde úplně bez problémů. Pokud ne, tak se, asi naopak myslím, že ještě se budeme bavit o velkém dramatu. Jako ono, stačí se kouknout na ten los, jako Slávě ho má o Poznání náročnější. Podle mě fakt klíč je v tom zápase v Brně, který musí Plzeň zvládnout, ale kdyby tam ztratila a přijela do Edenu s tím, že může přijít o první místo, no, ale právě předtím ještě hraje Slávě teď v Liberci, a já tedy úplně nejsem přesvědčený o tom, že si odtud odveze vítězství, pak ještě ji čeká doma Jablonec. Ten los hraje jednoznačně pro Plzeň, ale když se kouknete na tu historii jarní, s kým vším vlastně byla schopná Plzeň ztratit i doma, kde to dřív byl stroj na vítězství, tak ono je fakt možné ledacos. Ostatně o tom mluvil Pavel Vrba, stačí se podívat na posledních pár kol, vlastně víceméně na jakýkoliv zápas. Tam bylo tolik výsledků a i vlastně jako nejenom v tom českém fotbalu, i ve světovém, když se bavíme o Lize mistrů, tak by v zimě, já nevím, jestli se ocitli nějaké jako skvrny na slunci, nebo jestli jarní sluníčko teď žehne víc než kdy dřív, ale fakt se dějou věci, které by asi málo kdo z nás čekal. Vys poslední kolo Dukla Liberec, jako upřímně nečekal bych, že Dukla dokáže porazit Liberec doma. Ano, je to doma, je to na Julisce, ale... Nečekal bych, že Dukla v té krizi... Přesně tak, Dukla v té krizi s fanouškovskou podporou jako blázen porazí Liberec, který je ve formě 2-0, takže ano, jako fotbal nedává logiku. Honza nakousil Slávy, tu teďka čeká domácí zápas v poháru s Boleslaví a o víkendu výjezd do Liberce. Očekáváš, Martina, že z těchto dvou zápasů získá dvě vítězství? Překvapilo by mě skoro, až kdyby to Slávy zvládla, protože víme, líšeňský patriot jistě potvrdí, jaký vztah má Slávie k pohárům, takže tam se může stát cokoliv. Boleslavi už v lize vůbec o nic nejde. Jediný, na co musí... No, podle mě by se jako ještě klidně mohlo stát, já si myslím, že mohlo, ale většinou, jako, když má tolik týmů pod sebou, tak vlastně ani nezáleží tolik na těch bodech, ale na tom, jako, kolik by museli ty ostatní kolem nich vyhrát. No. Ale jako samozřejmě ještě se může něco stát, ale když třeba vyhraje jeden zápas, nebo prostě si myslím, že oni teďka budou směřovat veškerý své síly do toho poháru. A klidně tam může dojít k nějakému podcenění, podobně třeba jak loni došlo k podcenění proti Zlínu, že jo? No a potom Liberec z posledních 11 sezon, když jsem se na to díval, Unisi vyhrála Slávě jenom dvakrát. Liberec určitě bude předvádět svůj tvrdý fotbal, hodně zezadu hrát. Samozřejmě Slávě už je teďka porazila, Trpišovský zná Slávy, teda Trpišovský zná Liberec. Slávy ale... taky. Slávy, no, uvidíme, jak je ještě zná. Někteří fanoušci ze Slávy by úplně nesouhlasili. Už nás zná pořád ještě spíš tu Spartu, takže uvidíme, no. Ale jsem na to fakt zvědavý. Jako já si myslím, že kdyby Slávy vyhrála tady tyhle ty dva zápasy, tak se zase můžeme ptát na to, kdo bude mít větší šanci v tom souboji o titul, no. Bavili jsme se o Plzni, ještě mě napadá, jak jste viděli výkon rozhodčích. V Plzni? Mhm, super. Víc asi tomu netřeba, já se... Byl tam vlastně jediný kritický moment, které řešilo video, a to sudí pískl dobře tu penaltu Frýdka. A nepamatuju si snad jediný moment, kdybych si řekl. Byla skoro challenge. Tak, já Josef Šural v poloviče se říkal, že drobné fauly jsou otáčeny, nebo jsou pískány pro domácí a pro hosty ne. Což mi teda, já beru, že to je asi v emocích, takže OK, ale vůbec jsem to neviděl, že bych tam byly nějaké momenty, které by byly otočené pro Spartu, nebo naopak Spartě se nepískly a Plzni ano. Takže za mě to byl velice dobrý výkon ze strany rozhodčích. Já si nemyslím, že by tam byly vyloženě otáčené věci, ale kolikrát jsem si říkal, že vlastně podobné souboje jako někdy prostě písknul, někdy nepísknul. Tam byla taková série, během asi minuty tam byly tři takové docela tvrdé zákroky a teď už, kdybyste mě zabili, tak si nespomenu, jaká to byla minuta vlastně a nějaký to byl poločas.
tam bych vlastně písknul možná všechny tři, on to všechno nechal plynout a pak zase někde písknul takové jako drobnější faulíky. Neudělal žádnou chybu jako zásadní, to je jako vůbec ne, dohodnotil bych ho taky spíš jako dobře, ale pár takových otazníčků tam mám, ale jako v kontextu toho zápasu myslím si, že jako v pohodě. On je mistr takové té rozhodcovské soubojové šedinu, kde to tak jako některé souboje jdou tam, některé onde, ale myslím si, že v tomhle tom zápase to vůbec nebylo znát nějak. Jako, a už Urala někomu... možná to pramení i z toho, že on jako je z těch, kteří jsou velmi ochotní si poležet, nebo ne třeba poležet, ale dostat se na ten trávník, a když mu rozhodčí nepísknou úplně všechno, tak asi potom z toho pramení nějaká nespokojenost, ale že bych si vybavil nějakou standardku Plzně v tom prostoru kolem vápna, kde je to nebezpečné, u které bych měl pochybnosti, tak to ne. Samozřejmě, když se vrátíme jako třeba kontrast derby, tak musíme vzít zase potaz to, že tam nebyly žádné takové ty kritické momenty těsné a offside góly z těsných offside nebo penaltové souboje, takže zase tohle je trošku jinak, když to porovnáme s Pavlem Královcem, ale jinak za mě v pořádku. Jak podle vás dopadne souboj o titul? Plzeň. Abych taky vsadil na Plzeň. Kdyby nepředvedla na jaře to, co předvedla v evropské lize, řekl bych Slávie, ale s tím, že vím, že dokážou pořád vyšponovat ten svůj výkon vejš a myslím si, že to probudí trošku i fanoušky, že si jako řeknou, že tak teď je potřeba trochu jít víc podpořit ten tým, že opravdu jde o tu Ligu mistrů. A... On zase ale hrozně škaredě mračí. No já, protože vím, jak to chodí jako u českých fanoušků, no, že nemám dojem, že bychom byli ti, kteří by jako se semkli a řekli si, tak teď se tomu našemu týmu nedaří, tak pojďme jim pomoct, pojďme zlomíme to, já si spíš myslím, no co... To nestojí, radši pojedu na chatu. Je to možný, ale tak třeba to tak nebude. Já si myslím, že prostě spíš se to tak jako kolektivně trošku odpískalo, že si řeklo, jako, tak nám tam stačí vyhrát 5 zápasů, jak proč bych tam chodil, nebo proč bych šel do toho souboje, nebo takhle. Já si myslím, že to teďka Plzeň opravdu nabudí a bylo to vidět už teďka v tom zápase se Spartou, že ten výkon v těch kritických momentech šel opravdu nahoru, když bylo potřeba. Uvidíme prostě, jestli to takhle bude pokračovat dál, no. Já bych řekl Plzeň, no, ale je to celkem tipné nebo úsměvné, když si pamatuju, jak jsme se bavili na začátku sezóny o tom, že o titulu je jasně rozhodnuté, že bude strašně zajímavé sledovat spodek tabulky. No a nakonec vidíme, že se to tam mýdlí až do posledního konce, nebo respektive, že to bude se asi mýdlit do konce o titul. Ale faktem je, že kdyby Plzeň nevyhrála titul, tak by mě strašně zajímalo, co by se ve Štruncových sadech dělalo. Kácela by se ta vrba. Já si to vůbec nedokážu představit, protože tohle by bylo jako brutální, nazval bych to prostě brutálním selháním toho týmu a nedokážu si, ani si to vlastně ani nedokážu představit, co by se tam dělo, když si vlastně přivedete trenéra, o kterém sníte od momentu, kdy odejde, on s váma předvede v podstatě, já nevím, jestli se tohle v české historii asi stalo, mluví jako v evropském kontextu nějaké, že by špičkový tým té dané ligy takhle vyhořel. Takže, Newcastle tak. United 1996. Byl tak špičkový v té době, jakože byl... Byl, okay. Patřil mezi nejlepší. No. A jenom já bych to osvětlil, protože ty moje důvody jsou vlastně jiné, než říkal Martin. U mě to je spíš proto, že si nemyslím, že by byla Slavia schopná to odehrát dokonce bez klopítnutí, což by podle mě byl nutný předpoklad, nebo neříkám, že by musela získat 6x3, 18 bodů, ale dejme tomu podle mě tak jako 15 by třeba potřebovala, nejsem úplně přesvědčený o tom, že je toho schopná. No. Jo, já si myslím to samý, jako já si úplně živě vidím před očima, jak Plzeň remizuje v Brně 0-0 a pak Slavia prohraje v Liberci nebo jako remizuje a už se zase bude odvolávat trenér. Ještě než se podíváme na zbytek ligy, tak se musíme dostat do Ligy mistrů. AS Řím se podařil neuvěřitelný majstrštyk, když v odvetě porazil Barcelonu 3-0 a probojoval se do semifinále Ligy mistrů. Byl to zápas, ve kterém si Messi a spol. Ani neškrtli, bylo to ale kvůli tomu, že Barcelona byla tak špatná, anebo i AS Řím prostě nic nedovolil, Pavle. Já si myslím, že to byl spíš, nebo že to byl spíš případ 2 a je to spíš genialitou nebo šťastnou genialitou trenéra Di Francesca, který sám o tom říkal, že
on si nastavil tu taktiku, kterou nastavil, tak nemohl usnout po prohře s Fiorentinou a někdy kolem 5. ráno se mu o téhle taktice, že stal a začal si malovat různé alternativy, jak na Barcelonu, a právě napadlo ho sestava 3-4-1-2 s vysokým pressingem a i sami hráči Barcelony o tom po zápase mluvili, že nebyli schopni na to jakkoliv reagovat, že nebyli schopni s tím něco udělat. Tak zaprvé musíme vzít v potaz také to, což je u fotbalu, ať hraje proti sobě kdokoliv, tak když dáte gol v druhé minutě, jestli se nepletu, že dal Džeko v druhé minutě, nebo strašně brzo, myslím Juventus dal v druhé minutě, tak Džeko dal během první 10minutovky dal na 1-0, takže to vám okamžitě vlije elán do žil. Kdybychom se tady bavili, že do 20. minuty to Barcelona udrží, tak to mohlo vypadat, ale zase kdyby. Ale fantastický start, navíc Barcelona prostě bylo vidět, že je to tým, který strašně spoléhá na Messiho a s Messim ten výkon padá a s Messim ten výkon stoupá a v tomhle zápase AS Řím hrálo skvěle, mělo to fakt skutečně dobře nastavené od prvou počátku, pak je hnalo publikum, byl to takový ten, jak se tady bavíme, taková ta vlna, kdy vás už nic nezastaví, nebo mohlo je zastavit, ale AS Řím si vytvářelo tolik šancí, Barcelona netradičně, když se bavíme o Barceloně, tak si představujeme tu kombinaci totálně rozebrání. V tenhle moment, kdy AS Řím skvěle presovalo, tak to bylo nakopávání na Messiho, prohrané druhé souboje a Barcelona zaslouženě podle mě šla ven. A je to i chyba trenéra a Valverdeho, který sám říkal, že nezareagoval nebo bere to na sebe, a to je prostě pravda, protože on střídal někdy poprvé v 75. minutě, když vidíte, jak se ten tým na vás valí a nejste schopni na to zareagovat, tak reagovat takhle pozdě je podle mě, ne amatérismus, to je špatný slovo, ale je to velká chyba, nečekal bych to od kouče, který trénuje Barcelonu, a už je to symptom Barcelony, která prostě vypadla po třetí v řadě, nedošla do semifinále a vyhraje sice ligu, ale myslím, že pro fanoušky je tam pořád jako velké zklamání vzhledem k tomu, když vidí, jak co dělá Real Madrid. Honzo, proč se Barceloně nevede vyhrávat zápasy venku v Lize mistrů? No, těžko říct. Já když to vezmu trochu jako obecně a nebude to jenom o těch zápasech venku, tak mně přijde, že ta barcelonská éra pozvolna jako se vytrácí. Jedním z důvodů je to, o čem mluvil Pavel, tedy že je tam až moc velký spolek na Messiho, což v těch předchozích letech, myslím dobu třeba před 5 lety, podle mě ta závislost nebyla až taková. Xavi, Iniesta, první je pryč, druhý už dosluhuje, pokud si můžu dovolit něco o takovém skvělém hráči říci. No a potřebovalo by to možná, když to si hodíme do velkých uvozovek, tak něco podobného jako Plzeň, prostě nějaký restart, nějaké oživení, něco trochu nového. No. Tam mě k něčemu novému došlo už vlastně před 3 lety, kdy tam přišel Luis Enrique a vlastně v té famózní periodě, kdy vyhráli snad 20-30 zápasů v řadě a vyhráli ten treble, nebo ten rok 2015, tak dokázali právě najít ten plán B s těmi 3 hráči, Messim, Suárezem, Neymarem, který byli ale takticky opravdu jako poslušní, že vykonávali ten plán a celý ten tým našel, v podstatě si dokázal jako konečně odpoutat od toho barcelonského dogmatu a dojít k něčemu novému, co vlastně do té doby vlastně tolik nedělali, a myslím si, že je to tak trochu osvobodilo, ale od té doby vlastně nevidíme nic podobného. Mně přijde naprosto jako neuvěřitelné, že Barcelona, která prošla zatím celou sezónou ve španělské lize bez porážky, prošla celou sezónou v Lize mistrů bez porážky, že prohrála takovýmhle způsobem a že v posledních 5 vyřazovacích zápasech venku má Barcelona skóre 1-12. A když si vybavím třeba zápas z roku 2009, ten neslavný proti Chelsea, který hodně ovlivnil samozřejmě výkon rozhodčího Evreba, ale co já jsem si z toho zápasu pamatoval a kvůli čemu jsem se tehdy jako ještě velmi jako jaksi emocionální fanoušek jako smál Chelsea, bylo to, že ona si tehdy ten zápas v podstatě prohrála sama, nebo respektive Barcelona byla neuvěřitelná. V posledních 15 minutách i v 10, protože hrála s vyloučením, dokázala mačkat Chelsea a vytvářet si jednu šanci za druhou. A to byl tehdy tým, kde byl Yaya Touré, Seydou Keita, mladý Xavi, mladý Iniesta, mladý Busquets, těm hráčům všem bylo 20, 21, 22.
proti staré Chelsea dokázali presovat. Tehdy to dokázali neuvěřitelně právě i v těch venkovních zápasech a dneska, když se na ten tým podíváme, tak jenom třem hráčům je pod 29 let a to je Umtiti, to je Sergi Roberto, který mu je 26 ještě ke všemu a pak je to, pokud se teda bavíme o hráčích v poli, jinak samozřejmě Ter Stegenovi je 25, ale v poli jako dělá to obrovský rozdíl v tom způsobu hry a myslím si, že Barcelona se na to venku nedokázala adaptovat. Otázka je, proč jít tedy doma. Já si myslím, že to pořád jako je o nějakém respektu, o nějaké atmosféře, která je na Nou Campu a o tom, že pořád ještě doma jako je schopná se vybičovat k nějakým lepším výkonům, ale stejně to pro mě jako hodně těžko nějako důvodnitelné tady tenhle ten. To když si vezmeme přesně, když si vezmeme, jaké hráče dřív Barcelona produkovala z toho mládežnického programu, když tam trénoval vlastně, ať už to byl Rijkaard, nebo tam byl potom Guardiola, a co tam lítalo za útočné ESA, kdy, ať už to byl Krkič a pak tady, teďka bych to nedokážu říct ty jména, ale pamatuju si, že v útoku to bylo 5-6 hráčů, o kterých a daleko víc, o kterých se Teo byl tam, že jo, byl tam De La Feu, o kterém se mluvilo jako o dalším Cristianovi Ronaldovi. A bylo tam spoustu tady těch mladých kluků, které, když se teďka podíváme, tak jsou roztříštění kdesi po španělské lize a podobně a nedokázali nikdy ten potenciál úplně využít. Oproti tomu 5 let nebo 10 let zpátky, kdybychom tak, tohle by bylo téma Real Madrid, přesně měl tohle. Nedokázal využívat těch mladíků, nedokázal využívat odchovanců. Teď se podíváme na Real Madrid a mně se to strašně líbí, kolik je tam těch mladých kluků, i když tolik nehrají, ať už je to Vallejo, Ceballos, je tam mladý Fernandes nebo tak nějak, teďka nemůžu si vzpomenout. Hernandez na levém beku je někdo, právě myslím Fernandes je uprostřed, ještě nechci úplně takový blondě. A je tam strašně moc, teda až na tu útočnou fázi nebo na útok, což je z Real, od Realu strašně podceněné. Ale je to krásný kontrast a stejně pořád nechápu, co Barcelona ty mladíky dělá, protože ta produkce jejich není žádná, nízká. Ale zase, už jsme se to, jak jsme se tady bavili o těch 21, kdy je tam Halilovic, Chorvat, taky skončil, je teďka někde v Las Palmas, také na to nedokázal navázat na to, co se od něho čekalo. Byl tam Sergi Semper, nebo jak přesně nevím, jak se to tak, taky velké očekávání a taky na to úplně nedokázal navázat, takže to, ale já tak Barcelonu neznám dopodrobno, takže úplně nevím, kde je tady v tomhle směru problém, jestli to je o šancích a podobně. Ale pro Barcelonu to určitě škoda, nebo a myslím, že pokud tam taky nenastane nějaká větší revoluce, řekněme, tak nevím. Protože ano, jsou tam velké nákupy, ale třeba Dembele si myslím, že charakterově není úplně správný hráč pro ten tým. A, nebo obecně se mi nelíbí charakterově. Já myslím, že i v Barceloně se mluvilo o tom, že se nechová jako profesionál, což není zas tak překvapivé, když odcházel z Dortmundu tak, jak odcházel. Že? Takže to je zase o té strategii nákupu hráčů asi, ale to už... Tam to hodně jako vypovídá o tom, to, kdy odešel vlastně jeden z možná nejlepších ředitelů Barcelony v historii, nebo respektive prezidentu Juan Laporta, který odcházel snad tuším po tom treblu 2011. Takže a potom tam vlastně přišel Sandro Rosell, teď je tam Bartomeu. A ještě Marek Vít. No, samozřejmě. Bez toho by se Barcelona neobešla na přestupovém trhu obzvlášť. Každopádně ten přechod k tomu hvězdnému modelu nakupování těch nejlepších hráčů je tam zřejmý a fanoušci si to tak nějak jako žádají. No. A tak je samozřejmě pravda, že když vám přijde Neymar, tak jako vypadá to jako obrovský kumšt vedení a jenom jako teda špatný tah trenéra, který s tím jako nedokázal nějakým způsobem naložit správně, no. Když potom teda jako se třeba tomu hráči nedaří nebo tak něco, no. Za to vlastně na vedení jako se spílat tolik nebude, no. Je celý o tomhle. Ty si, Pavle, vzpomněl Real Madrid, ten měl v odvetě s Juventusem pořádně na mále. Co se přihodilo, že tým Zidana zachránila až sporná penalta a Juventus do té doby vedl 3-0? Tak je to to, co jsem už, co bylo i v případě Říma, podle mě, že když dáte rychlý gol, tak to strašně pomůže a ano, je to takové, jako když dáte rychlý gol, vždycky budete, ale prostě to tak podle mě je, když na sebe narazí takhle dva silné týmy, navíc Realu ten zápas, jak jsme ho tady minule chválili, o tom, jak v novém roce Real křídla, Beci, Ronaldo všichni obživili a dostali se do neuvěřitelné formy, tak tenhle zápas z jejich strany úplně
byl zase zpátky trochu, co se formou týče, nebo formou výkonem týče, trochu návrat do starších měsíců. I možná to bylo i s volbou hráčů, kdy v podstatě Bale s Casemirem šli o poločase dolů, protože Zidane, jak říkal Zidane sám, nebylo to, že bych špatně nastavil sestavu, ale potřebovali jsme prostě udělat změnu. Na druhou stranu, když se podívám na ten, viděl jsem to celé, pak jsem se koukal na ten sestřih, tak na to, že Real úplně nehrál skvěle, tak měl velké šance. Tam dát Bale tu patičku, by byla krása, když dal ten Isco gól, tak byl to taky hraniční offside, kdyby to možná rozhodčí nepískal, tak možná se na něj nikdo nezlobí. Ale byl to takhle, byl to krásný zápas, tak to byl dvojden neuvěřitelný. Já se jako upřímně jsem Juventusu strašně přál, aby postoupil, protože za ten výkon, co tam ukázal, kdy nasadil Mária Mandžukiče, který je sice tak trochu svině, jako, ale strašně se mi líbí. Nebudeš to říkat, ale je svině. Ne, myšleno tak, že on byl takový ten nepříjemný hráč, který vás okope, ale na to, že nehrál někdy strašně dlouho, tak na tom křídle s tou výškou, pro mě je to stejně pořád nepochopitelné, jak hráč takovou výškou dokáže tak schopně hrát na křídle nebo z křídelního prostoru. A ty dva góly byly krásné a obecně ten zápas byl, a myslím, že se musel líbit úplně každému. Chyba Juventusu byla, a tady je to, o tom my jsme se bavili o Spartě, jestli to nebylo, že jim prostě takzvaně došlo, jak to bylo i ve finále minulý rok, protože na konci se nechali zbytečně zatáhnout. Zase to bylo, dostali se do toho stavu, kdy v podstatě šli do prodloužení a najednou Juventus přestal hrát to, co hrál předtím, a Real se dostal do hry a vyplynulo z toho to, o čem se určitě ještě budeme bavit. No, ano, to bylo vyloučení Gianluigiho Buffona. Celá situace strhla obrovskou diskuzi. Buffon po zápase prohlásil, že rozhodčí Oliver má odpadkový koš na místě, kde by mělo být srdce. Jak se na celou situaci díváš, Honzo? A myslíš, že by videorozhodčí v téhle situaci pomohl? Nevím, jestli bych s tímhle názorem uspěl na českém Twitteru, ale podle mě to byla jasná penalta. Ale mám takový dojem, když jsem sledoval ty reakce, tak nejdřív všichni psali, no to je strašný hrůza, zářez, jak to může takhle písknout. A potom, když si prostudovali lidi ty záběry, tak z těchto pozic ustupovali až do té chvíle, kdy podle mě těch skalopevně přesvědčených, že se pískat nemělo, už tam byla jenom hrstka. Podle mě penalta, chyba z mého pohledu nikoli v Olivera, ale Benáty, který prostě tam nechal volného toho hráče a pak mu nezbylo vlastně nic jiného než ho faulovat, to by musel být kouzelník, aby mu dokázal balon čistě odpálit. Ale Oliver tam podle mě taky není úplně v tom bez viny, protože měl vyloučit Benátiu a teď už se nechci bavit o tom, jestli za druhou žlutou, protože on už jednu měl, anebo rovnou červenou, ale byla to, když ne vyložená branková příležitost, podle mě vyložená branková příležitost, tak minimálně slibně se rozvíjející, tam žlutá minimálně musela být. A co udělal z mého pohledu naprosto takticky hrůzně, bylo to, že vyloučil toho Buffona. Vybavíte si někdo za poslední dobu, kdy někdo dostal, ať už ty protesty byly jakkoliv emočně unešené, takže by dostal rovnou červenou kartu? Ale asi... on trošku jako občas Oliver působí v těch zápasech trochu siláckým dojmem, že on má strašně dobrý úsudek na některé situace, hrozně dobré oko, ale některé ty jeho rozhodnutí prostě můžou působit fakt jako pěst na oko a myslím si, že tenhle moment byl takový a myslím si, že těm reakcím hodně napomohlo i to, že kdyby to byl zákrok v 50. minutě, kdyby Juventus nevedl, prostě všichni to přáli Juventusu, ale upřímně řečeno, jako já když jsem se díval po 20., tak jsem pořád jako nedokázal říct, jestli se Benatia navezl nohou předtím do toho Vázquez. No, ono to začalo tím, že do něj strčil rukama a pak ho ještě vzal kolenem. No. Jako nešel trošku, že neskákal prostě sám, víš co, prostě si tolik jako roval za tím balónem. Penalta podle mě spíš, jo, kdyby se nepískla, tak si myslím, že by to bylo podobné jak s tím gólem, že by se vlastně jakoby nikdo zase tak moc nezlobil. Nevím, no, ale jsem byl ze začátku, když jsem to viděl, tak jsem si říkal přísná, a i když jsem si pustil sestřih, tak jsem si říkal přísná, a pak jsem viděl někde na Twitteru dvouvteřinový sestřih toho, kdy byl záběr v podstatě, jako kdyby přímo před Vázquezem, a tam podle mě bylo jasný, že... Byla jasná, kdy to nebyl takový ten předem očekávaný pád, naopak on se prostě soustředil na to, aby to zpracoval na prsa, nabombil to kamkoliv a bylo vidět, jak ho to prostě, jak ho Benatia vzala rukama, jak
pohyb očí. Podle mě to byl nejzákladnější ten jako prvek toho, proč bych se rozhodl pro penaltu, kterou to nevidí to rozhodčí, ale co, proč bych řekl jasná penalta, bylo jak on zareagoval očima, že to prostě úplně... to je možná zajímavá věc, že by měl video rozhodčí zkoumat pohyb očí. Ale bylo vidět jako, že ho to strašně... zatím v Číně. Že ho to strašně překvapilo ten kontakt, že s ním vůbec nepočítal a i ta noha tam, jemu podle mě šla druhá noha dozad, celkově to byl nešťastný moment, ale co bych ještě kromě Benáty kritika, tak co udělal Juventus strašně nešťastné, tak před tím centrem oni se tam snažili Chiellini zahrát nějaký offsideovou past, pro mě naprosto nepochopitelně v 93. minutě, kdy tam dva vylítli úplně mimo, samozřejmě to nezachytili a byli za to potrestaní, ale je to strašná škoda, já jsem byl strašně zklamaný, já jsem byl zrovna v hospodě a těšil jsem se, že si dám prodloužení ještě pivo navíc a místo toho, že jsem šel domů zklamaný, ale tak to bývá. No. Já bych se vrátil k tomu rozhodčímu a dořekl to, tak já vlastně si neuvědomím v poslední době, že bych viděl za, i kdyby tam byl hráč s naběhlýma žílama a fénoval ho jak Ferguson v dobách největší slávy, tak jsem neviděl snad červenou kartu za protesty. Já to neříkám, že to je dobře, jenom spíš je to takový trend, že prostě i když tam jsou ty nejvulgárnější urážky, tak si ten rozhodčí vystačí maximálně se žlutou kartou, když to není jenom slovní kárání. A teď najednou takovouhle legendu, jednu z největších legend vlastně současné fotbalové doby, tak v poslední minutě vyloučíte v takovémhle zápase, kdyby mu dal žlutou, tak se vůbec nic nestalo. A tohle podle mě byla taktická chyba a když ještě odpoví na tu druhou část otázky ohledně videorozhodčího, tak mám dojem, že tohle je spíš taková otázka nějakých jako principů, co kdo vnímá, že už je faul, ještě není faul a že jako video by v tomhle mohlo pomoct, ale že to není samospásné, no, že prostě přesně najdete... Neříkám, že v každém zápase, ale velmi často situace, kdy podle mě polovina rozhodčích nebo i fotbalové veřejnosti bude tvrdit a druhá B a že prostě musíme se smířit s tím, že nám video nevyřeší všechny problémy a všechny akce, všechny situace. Ono by určitě pomohlo v Liverpoolu nebo respektive v Manchesteru den předtím. Myslím si, že tady by akorát aspoň dodalo nějakou větší autoritu pro ty fanoušky na tom stadionu a pro ty lidi v hospodách, že jo, který ano. Prostě nejsou a myslím, že i pro fotbalisty, který by ten moment nemohli říct, ale teda jedna věc zase na druhou stranu, pro mě byl Buffon vždycky, a teďka nemluvím o tom rozhovoru po zápase, kdy byl plný emocí a já se mu nedivím, jako co to... Jak za ním šel Cristiano. Tak a kdy o něm řekl, že měl koš v místo srdce a různé padaly různé výroky, ale pro mě byl Buffon vždycky symbol naprostého profesionála a naprostého fotbalového gentlemana, který dokáže zvládat takovéhle situace. Teďka ale spíš myšleno tak, že když se podíváme teda na nějaký opakovaný záběr, tak myslím, že většina lidí změnila názor a řekla ano, byla to penalta. Tak bych čekal zrovna od Buffona, ne, zrovna prostě pro mě Buffon, jak říkám vzor, že by řekl OK, omlouvám se sudímu Oliverovi za to, co jsem o něm řekl, prostě byla to penalta, řekl jsem to v emocích, OK. Bylo by to zase, ale je to tím, že si možná Buffona idealizuju v tomhle směru jako nějaký vzor slušnosti, ale zrovna bych tohle čekal, protože ta palba do nasudího byla teda podle mě až zbytečná a dehonestovalo to ten zápas. Já zase jako chápu z jeho pohledu, že když ho vyhloučí prostě v takovýmhle zápase, možná v posledním zápase Ligy mistrů v jeho kariéře, že to po zápasově, nebude mít úplně... Po zápasově, to je samozřejmě, to padají takový vždycky věty, že vlastně za něj je člověk rád, kdyby tam řekl, jsme prohráli červená, takové ty kliše, takže ve finále buďme rádi za to. Ale třeba, nebo bych, aspoň kdyby ne veřejně, ale poslal sudímu nějakou SMS-ku s omluvou, jakože to nemyslel. Třeba se to stalo? Třeba se to stalo, to je také možné. Pokud to tak je, tak se omlouvám, GG, jsi frajer. Jestli ne... Tady někdo má odposlechy na trase Juventus do Británie. Tak pojďme ještě dál. Plichta Bayernu 0-0 se Sevillou proběhla relativně v poklidu, za to velké emoce vzbudil i zápas Manchesteru City s Liverpoolem. Guardiolův tým svého soupeře přehrával a vedl 1-0, ještě navíc mohl jít gólem do šatny do vedení 2-0, kdyby rozhodčí chybně neodvolal gól kvůli domnělému offsideu. Myslíš, Pavle, že by nakonec City postoupili, kdyby jim byl gól připsán? Už jsme zase u kdyby. Tady je dost výrazné to kdyby, ale pokud bych měl tipnout, tak si myslím, že jo. Tak, protože tohle úplně změnilo v podstatě, ještě to bylo do kabiny, takže
to by změnilo úplně všechno. Myslím, že City by se dostali do strašné, do strašného laufu a zlomili by to. Nevím, třeba... Kdy... Ale vedli by 2-0 o půl, jako. Zase. No, je, to, je tam ten Caplarův paradox a možná by to Salah hat-trickem otočil. Je to možné. A musím uznat, že Pep Guardiola, co tam nastavil ze stavu, to už jsem dlouho neviděl. Takový ofenzivní veletoč. Ale na druhou stranu City zase v první půlce po tom prvním gólu neměli tolik příležitostí. Liverpool to relativně dobře zvládal. Ale když se vrátím úplně k začátku té otázky, tak spíš bych si typl, že by to City zvládli s tím, jak jsou kvalitní a s tím, že by jim prostě chyběl gól, když se podíváme, jak to zvládla AS Řím a jak to zvládla Juventus, prostě ten jeden blbej, jak se říká, gól tam nějak dotlačit, že by ho dali. Pak se můžeme bavit o tom, jestli by ten Liverpool třeba nedokázal potom snížit, což by znamenalo zase 5 branek, ale je to škoda, tohle pro mě je velká škoda, protože to by úplně završilo takový ten dvojden Ligy mistrů, totálně bláznoství, kdyby to ještě otočili, takže škoda, jde se dál, Liverpool zase přeju Liverpoolu, aby to dotáhlo ceny dál, takže za mě pořád, jako na jednu stranu OK. Guardiolovy týmy v playoff Ligy mistrů vyhrály jenom 13 zápasů ze 30, čím to podle tebe je, Martina? Tak Pavel tady už nakousl tu sestavu, kterou City použili v tom zápase. Tam v podstatě bylo 6 ofenzivních záložníků nebo útočníků, když k tomu počítáme De Bruyneho, který tam má trochu jinou pozici, ale pořád je to nominálně teda nějaký jako ofenzivní záložník. No předstoper to není. Předstoper. Ale mohl by být. Není to pravda, ale mohlo by být. A tady je prostě vidět, že Guardiola neustále hraje ten svůj kamikadze fotbal, ze kterého prostě neslevuje. Klopp ho porazil předtím, tuším už 6krát ve vzájemných soubojích a přesto prostě pořád si trval na svém, i když si pamatuju zápas, když se poprvé snad vrátil do Barcelony s Bayernem a nasadil tam neuvěřitelně ofenzivní sestavu a chtěl Barcelonu přehrát svým fotbalem, který praktikoval s Bayernem a nevyšlo mu to samozřejmě, tak já si myslím, že tohle je prostě něco, co k němu patří. Pak je tady taky taková věc, že on se hodně soustředí na to, aby ta fyzička byla především v první polovině sezóny, pak už ty týmy trošku odpadají a je to vidět i na Manchesteru City, že v těch zápasech nebyly prostě 100% stejně, jako byly 100% na podzim. Takže tohle všechno k tomu patří a kdyby on byl trochu více pragmatický, tak to třeba dopadne jinak, ale bohužel pro něj to asi se nikdy nestane. No. V semifinále Ligy mistrů se tím pádem potkají AS Řím s Liverpoolem a Bayern s Realem Madrid. Myslíš, Honzo, že AS Řím může historický postup do semifinále proměnit i v historický postup do finále? Co by ne, už jsme to tady nakousli, na hře se fakt děje ledacos v tom fotbale. A přijde mi, že fakt teď mají jako převahu, nebo že hrají prim ty týmy, které vsadí na takovou tu energii, dravost, nadšení, drive, napadání. Takže prostě fakt možné ledacos, protože tímhle se dají smazat i jisté výkonnostní rozdíly. Samozřejmě, kdyby proti Barceloně nastoupil Sokol Bileč, tak by to asi neplatilo, kdyby tam bláznili sebe víc. A navíc si nemyslím, že by tam byl nějaký velký výkonnostní rozdíl mezi AS Řím a Liverpoolem, takže tam se to klidně stát může. A podle mě z té čtyřky může vyhrát Ligu mistrů úplně kdokoliv. No, já si myslím, že AS Řím, když si vezmeme, jaké výsledky už má teďka na jaře proti těm velkým týmům, tak Eusebio de Francesco už před tím zápasem s Barcelonou říkal, že porazili jsme Chelsea 3-0, proč bychom nemohli porazit Barcelonu. Bude zase vyprodaný nejspíš olympijský stadion v Římě, což jsem teda neviděl snad vlastně nikdy. Jo. Já nevím, jako kdy jste vy naposledy viděli, že byl olympijský stadion vyprodaný. Na Spartu to nebylo, když jsem tam. Vyhráli teďka i na jaře už v Neapoli 4-2. Vlastně postoupili ze skupiny, kde bylo Atletico Madrid, jo, což se vůbec nečekalo. Takže já si myslím, že tam evidentně dokáží hrát na ty velké soupeře. Dá se říct, Pavle, jaká je reálná síla Bayernu, když se od příchodu Juppa Heynckese prakticky nepotkal s žádným opravdu špičkovým soupeřem v důležitém zápase? Tak dá se asi nějak říct, jaká je reálná síla. Tak povídej. Samozřejmě je to určitě nevýhoda, o tom jsme se bavili už xkrát, že a to už je třeba i Česká liga a podobně, když nemáte dostatek těžkých zápasů, tak je to na vás poznat. Na druhou stranu Jupp Heynckes s Bayernem dokázal
opět to, že s tím týmem umí pracovat skvěle. Nehraje s ním nějakým hurá fotbalem, hraje s ním, už to teďka podobně proti Sevě ukázal, že s ním hraje takový styl hry, aby dosáhl toho daného výsledku na úkor toho, aby ten Bayern třeba byl totálně dominantní na hřišti. Ale nese to ovoce vys výsledky, které má. Osobně jsem na ten zápas s Realem strašně zvědavý, co Bayern právě předvede, protože když se podíváme na tu sestavu, tak je tam spoustu hráčů, kteří mají za sebou celou řadu úspěchů. A Heinkes ten tým prostě dokonale zná, zná tam v podstatě tu kostru líp možná než rodiče Robena, jestli doufám, že ještě nějací jsou, ale zná Ariana Robena líp teďka než Bůh ví kdo. Takže já jsem na to strašně zvědavý, ale jak to ten Bayern zvládne skutečně, to nedokážu říct. Tam je problém podle mě dlouhodobě, že chybí Manuel Neuer, který to je hráč, který vám prostě funguje obrana nebo nefunguje, a když za sebou máte, myslím tam Ulrich, jestli se čte takhle, ano, je to nějak nadstandardní golman asi řekněme, ale Neuer je Neuer, tak kdyby vám vypadl v případě Bayernu, já nevím, Robben, tak to je to, ale myslím si, že dokonce citelnější ztráta. Takže to je pro Bayern v té konfrontaci s těmi nejlepšími určitě velký problém. Na druhou stranu myslím, že Bayern klidně Real může porazit s těmi zkušenostmi a s trenérem Heinkesem, který zase se loučí. Ligu už vyhrál, jak líp se zase s Bayernem podruhé, jak se líp s Bayernem rozloučit, než zase totální dominancí nad Evropou. Uvidíme, ale těším se na to. Na druhou stranu Real, jak se dřív kritizoval za to, že se do finále Ligy mistrů dostává přes nějaké trošku nadsazení, teďka řeknu soušky, tak teďka už vypráskal takové týmy, že už by si to finále zasloužil jenom za to. Teďka další náročný soupeř, takže strašně se na to těším, že v semifinále nabídne velice atraktivní podívanou, věřím. Pro mě je ten Bayern docela velká neznámá, jako zatím samozřejmě pokud pomineme výsledek, já nevím, 6-0 nebo 6-1 to bylo nad Borussí Dortmund, tak zatím na mě ničím zásadním nevyčnívá v tom evropském kontextu, samozřejmě těmi výsledky a samozřejmě tím, že když to Jupp Heynckes přebral, tak myslím, že byly 5 bodů za prvním Borussí Dortmund v Bundeslize a teďka jsou před ní o nějakých 20 bodů, takže to je samozřejmě velká zásluha, ale jako jsem na to zvědavý. Já jsem taky zvědavý na to, co tam od příští sezony předvede nový trenér Niko Kovač. To o tom asi možná víc v některých příštích dílech podcastu, ale každopádně nevím vlastně, co od toho Reálu, teda ani vlastně od toho Reálu nevím, co čekat, ale jsou tam prostě 4 týmy, ze kterých jako ani jeden si neříkám, jo, tak tohle je pro mě jako jednoznačný favorit. Zase na druhou stranu, když se podívám, ano, je to tým, s kým Bayern hrál, ale je to takový ten jediný tým, který v podstatě tou Ligou mistrů zatím projíždí, jako tak řekněme horký nůž od nástupu Heinkese. A třeba by nám jistý náznak toho, jak Bayern dokáže se silnými soupeři hrát, by mohl naznačit ten poslední duel s PSG v základní skupině, kdy tam šlo o první místo ve skupině. Já jsem třeba tehdy čekal, že PSG Bayern porazí, že a jenže tam už naznačil Bayern, že i když třeba proti ním přijede těch útočnější tým, nebo v útoku kvalitnější, když se prostě podíváme na PSG, tak takticky a zkušenost mi to dokáže zvládnout, takže uvidíme. Ale jak říká Martin, abych taky pro mě nemám tolik Bundesligu nasledovanou, nesledoval jsem ani Bayern, protože když máte možnost sledovat duel, já nevím, co proti tomu šlo teďka, ale ten druhý, tak Sevilla Bayern úplně není to, co chcete úplně vidět, pokud nejste fanda Bayernu, takže uvidíme. Taky se nechám tím mile, doufám, že mile překvapit, ať už to dopadne jakkoliv. Danke. Když se ještě naskok podíváme do Bitte, Evropské ligy, Arsenal se potká s Atletikem, Marseille narazí na Salzburg. Martine, jaké dáváš šance jednotlivým týmům na postup a proč? Atletico 100, Arsenal 0? Já nevím, no, ale Atletico přijde jako totální antiteze toho, co je Arsenal. Totální organizace versus totální chaos. A když se podívám na to, co Arsenal předvádí v evropské lize, tak to taky jako není zase nějaká obrovská hitparáda. No, jako prohráli s Östersundem doma, dobře, vyhráli na San Siro proti AC Milan, ale tak AC Milan dneska jako není zase takový obrovský pojem, i když měli tehdy dobrou formu CSKA a to málem vlastně projeli, že jo, když prohrávali 2-0 a CSKA a fakt jako bylo hodně blízko od vyrovnání, takže kdo ví, co by se tam dělo, že jo. A teďka
5 zápasů v řadě v Premier League nedokázali získat ani bod venku. Prostě všechno to prohráli. Já si prostě nedokážu představit, jako jak by to třeba Atletico mohlo pustit. Co se týče Salzburku s Marseille, no, tak to už je trošku jako oříšek. Nebudu tady ze sebe dělat nějakého velkého znalce rakouského ani francouzského fotbalu ze středu tabulky, ale myslím si, že tam je možná jedna zajímavá věc, a to je to, že Marseille v minulém kole vyřadilo RB Lipsko, které má podobné základy jako Salzburg, které by mělo hrát nějakým stylem, který se k tomu nějakým způsobem přibližuje, a vyhráli 5-2, takže Marseille, myslím si, že i podle jakoby těch jmén a podle toho, že tam je, tuším, že tam je teďka Rudy Garcia trenér, se na to zvědaví, myslím si, jako favorizu asi jako Marseille, ale nedovedu říct, že je nějakým 100% favoritem. Tam jediná mrzutost pro český fotbal, že Salzburg došel tak daleko, takže do dalších roků prostě dotáhnout rakouskou ligu bude mnohem náročnější, protože nedej bože pro český fotbal, že by Salzburg ještě dokázal dotáhnout až do finále. To by byl těžký blok pro budoucnost nebo pro další léta. Ještě než uzavřeme dnešní Fotbal Focus podcast, pojďme se podívat do druhé ligy, o které si promluvíme s Kubou Vaňkem z webu ČTSport.cz. Kubo, Opava suverénně vede druhou ligu. Myslíš, že Slezský FC už definitivně se probojuje po dlouhých 13 letech do ligy, a nebo tam vidíš ještě nějaké trhliny, které by mohly Opavu třeba zaskočit? Trhliny upřímně nevidím. Jsem přesvědčen, že se Opava mezi českou elitu vrátí. Do konce aktuálního ročníku druhé ligy zbývá 8 kol a vzhledem ke kvalitě i zkušenosti současného kádru je 10bodový náskok víceméně bezpečný, podle mě. Slezský FC se od příchodu trenéra Romana Skuhravého vydal určitým směrem a ten má stále jasný cíl. Klub ho navíc otevřeně vyhlásil před začátkem sezóny. A loni to v konkurenci Sigmy a Baníku těsně nevyšlo, ale letos už si Opava postup pohlídá. Myslíš, že by mohla Opava postoupit nejenom do ligy, ale ještě v ní navíc, dejme tomu, prorazit jako letos Sigma? Nebo co jí k tomu třeba chybí? Prorazit jako Sigma asi ne, ale hrát důstojnou roli, to je podle mě reálné. Kádr je už dlouho pohromadě, což může být důležitou výhodou, ze které letos těží právě Sigma. Sehrála se ve druhé lize a prakticky ve stejném složení útočí na evropské poháry. V případě postupu proto neočekávám žádné zemětřesení v kabině. Kouč Skuhravý vtiskl mužstvu jasnou tvář a hra, kterou se prezentuje, přináší úspěchy. V tomto ohledu by se podle mě nic nezměnilo v případě postupu. A když k tomu přičteme vynikající fanoušky a plný stadion na domácích zápasech, mohla by Opava kousat i mezi elitou. Myslíš, že je jisté, že by se v příští sezóně znovu postavil na trávník i Pospěch? Otázka pokračování Zdeňka Pospěcha je asi, myslím, ve Hvězdách a on sám možná neví, jestli bude ještě pokračovat, ale lákadlo zahrát si ještě první ligu v Opavě by možná převážilo a ještě by si kariéru prodloužil. O druhé postupové místo bojuje Příbram, ale dotírá na ní i Hradec, který vyhrál 4 utkání v řadě. Teď se oba týmy střetnou v sobotu, Otroci momentálně na Středočechy ztrácejí 5 bodů a navíc tým Josefa Caplára má zápas k dobru. Jak podle tebe tenhle souboj i celá válka o první ligu dopadne? Příbramy vytvořili po loňském sestupu z první ligy prakticky nový tým a pod taktovkou kouče Caplára se zprvu spíše hledal, ale na konci podzimu se vybičoval k výborným výkonům, na které dokázal navázat. Směs talentovaných odchovanců v podobě Matouška, Treglera či Ajonga je v kombinaci se zkušeností Grajcera nebo Skácela velmi nebezpečná. A přestože Hradec drží taky úspěšnou sérii, tak v téhle bitvě věřím Příbrami. Sobota může víceméně rozhodnout a podle mě taky rozhodne. Vstup do jara naopak vůbec nevyšel Třinci ani Českým Budějovicím. Za očekáváním je Znojmo. Co se v těchto týmech širší špičky druhé ligy pokazilo? A asi ještě se musíme vrátit taky k tomu víkendovému utkání Třince v Opavě. Těžko, když to se pokazilo, ale podle mě podzimní tažení Třince bylo senzační a dovolím si tvrdit, že většina hráčů hrála na hranici vlastních možností.
ale jak jsi zmínil, v Opavě odehráli velmi dobré utkání a ukázali, že jsou stále schopni měřit se s nejlepšími. A to stejné platí i pro České Budějovice. Kdo viděl některé zápasy Dynama, ví, že se pozdní přestávce trápilo především v koncovce. O víkendu už sérii bez výhry zlomilo a v tabulce se podle mě ještě posune. A co se Znojma týče, tak má tým dlouhodobě pohromadě a v popředí druhé ligy hraje pravidelně, takže proto si nemyslím, že aktuální šňůra porážek bude pokračovat dál. Tak Kubo, díky moc, co budeme dál úpěnlivě sledovat boj o postup do první ligy. Taky děkuji. Další zápas bez gólu a další prohra pro Brno, které nezvládlo jihomoravské derby na Slovácku, prohrálo 0-1 a se záchranou to už pro Pivarníkův tým vypadá dosti bledě. To je dost zarážející vzhledem k tomu, jak zatím všude jinde Pivarník sbíral úspěchy. Pavle, proč ve Zbrojovce toho jeho kouzlo prostě nefunguje? Já když se podívám na ten spodek tabulky, teda až na nějaké výjimky, tak většinou ten tým má nějakého výrazného hráče a často vepředu, ať už je to Baník má Baroše, Jihlava má Ikoněkse, Dukla nemá nikoho teda, s Karvinou úplně, ale i ty další... Wagner, že jo, no, Slovácko tak, má Zajíce, no, takže... Přesně tak, Wagner, děkuju. A Brno bohužel, na co, že hraje prostě útočná fáze. Oni z Brno se dostane do šancí teďka proti Slovácku, příležitosti tam mělo, ale pokud dáte za kolik, 24 kol, dáte nějakých 14 branek, no. Máte tedy v podstatě půl gólu na zápas, tak je to obrovský problém. A i proti Slovácku Brno tam nějaké příležitosti mělo. Akorát by tam musel být někdo, kde je ve formě a kdo se dokáže trefit to zařízení tak, jak je potřeba. A na to teďka Pivarníková sestava strašně naráží. A upřímně mě to, když jsme se tady bavili někdy v zimě v podcastu, tak jsem nečekal, že takhle Zbrojovka padne dolů. Navíc, když si Pivarník přivedl Akostu a podobně, je tam... Ten by měl být právě ten rozdílový tak, hráč. A tam je prostě problém, je tam nějaký blok a ti hráči jsou asi, jak jsme se bavili o nějaké labilnosti a psychický, ne problémech, ale nějaké psychice pro Plzeň a Spartu, tak u Brna je už to tuplem, tam nejsou žádné hvězdy, to je tým, který funguje na bázi nějaké soudržnosti, nebo ano, je tam Akosta, je tam Michal Škoda, který měl jednu fantastickou sezónu, ale v současnosti to je sestava, jaká je a nevím. Jak je na tom tamní fanouškovská obec? No tak líp než na Dukle, hůř než na spoustě, na většině stadionu a tak na Slávy tam přišlo teďka celkem solidně, ale to je jedno s druhým. Já jsem se spíš ptal proto, protože prosakují různé zkazky o tom, že fanoušci nejsou úplně spokojeni. Jo. No tak a tak to bývá vždycky, že jo, kdybychom se bavili, já nevím, o... Tak Brně, tam je to ještě o to asi výraznější, že je ten kontrast Kometa Brno Zbrojovka, takže možná fanoušci, kteří třeba věřím, že část těch ultras nebudou mít rádi hokej, tak je to o to víc štve. Je tohle, to mě teďka takhle, co mě napadne. Ale Brno bude mít obrovský problém. Zase mluvili jsme o tom dřív, že klíčové bude se Slováckem, který nezvládli. Ten los je ještě stejně pořád nadějný. Teď mají Plzeň, ale potom jedou na Duklu. A myslím si, že Brno má dvě kola na to, aby vyhrálo a aspoň se vrátilo do toho boje o záchranu, protože jak prohraje z Plzní ještě budíš, to tam asi každý bod by byl zlatý, ale kdyby nevyhráli na Dukle, tak je konec. Nevěřím, že by se už pak zvedli, protože Baník v posledním kole by to nepustil a pak je myslím ještě Karvina. No prostě Dukla bude pro Brno buď a nebo. Honzo, Liberec po výborném vstupu do jara dvakrát za sebou nečekaně prohrál. Po domácí kapitulaci s Teplicemi podlehl na Julisce Dukle. Čím si tahle dvě zaváhání zdůvodňuješ? Podle mě minimálně z toho, co jsem viděl v tom duelu na Dukle, tak to bylo neproměňování šancí. No. Tam mohl Liberec suše vést 2-0 a byl by to úplně jiný zápas. Ono se asi nedá čekat, že budete mít takovou produktivitu jako třeba Bohemka proti Plzni, že proměníte vlastně jako všechno. Ale jako s tím je to od pradávna svázané ve fotbale. Musíte proměňovat šance, abyste měli šanci na úspěch a tady to bylo podle mě evidentní. No. Dukla za první poločas nepředvedla vlastně skoro vůbec nic a nemyslím si, že by Liberec byl v nějakých velkých problémech. Samozřejmě, že to asi psychice úplně neprospěje, když prohrajete dvakrát za sebou,
ale teď přijede Slavia a ta role Liberce nebude teď taková, že my jsme favorit, my musíme, naopak vlastně cokoliv, co uhrají, bude bonus a to si myslím, že je ta role, která bude týmu trenéra Holoubka svědčit a že zase se může vrátit klidně jako na tu vítěznou vlnu nebo na tu úspěšnou vlnu. Neviděl bych za dvěma zaváháními nějaký až takový zásadní problém. No, jak už jsme říkali v úvodu, Slavia si poradila s Karvinou 3-2 a opět se projevily stejné slabiny jako dosud. Boj o místa v Lize mistrů už vypadá u konce, i když u trochu nevyspytatelných sešívaných kdo ví. Každopádně, který z dalších týmů by podle tebe, Martine, ještě Slavii mohl ohrozit a který z nich v tabulce skončí nejlíp? Bude to Sigma, Jablonec, Liberec a nebo Sparta? Já si myslím, že reálně už asi nikdo Slavii na tom druhém místě neohrozí. To asi se tady shodneme. Všichni tři. A Honza? Honza už musel jít dokonce, takže jestli jste tady v minulé otázce diváci slyšeli jeho odpověď na Liberec, tak to bylo díky důmyslným... To byl trik Arabella. Přesně tak, přesně tak. A ten Liberec je poslední otázka, ne? To je předposlední. No, ale ten souboj o to třetí místo podle mě bude strašně zajímavý. Já teda především doufám, že to nebude tak jako loni, kdy se tam nějakým způsobem někdo dobelhá, i když posledních třeba pět zápasů jenom zremizuje nebo nevím co. Samozřejmě formou k tomu má nejlíp nakročeno Jablonec, ale má těžký los docela a nemyslím si, že je tak konzistentní mužstvo nebo vůbec jako klub, že dokáže na to navázat a že bude dolovat lepší výsledky. Co se týče Liberce, tak vidíme, že teďka prohrál dva zápasy v řadě, takže tam je to taky otázka. Sparta si myslím, že má samozřejmě největší potenciál. Ten její výkon šel teďka nahoru. Myslím si, že i tím, jak ustálila tu sestavu a jak se mi i ten výběr hráčů docela líbí, že to tak nějak jako začíná si konečně sedat, tak věřím, že snad jako do konce sezony by se jako měla zmátořit, teda ne, že bych byl fanoušek Sparty, ale si myslím, že by to bylo dobře, kdyby prostě se do pohárů dostal tým, který nebude dělat velké změny v létě nebo nebude dělat nějaké radikální přestavby, teda kdo ví, jako jestli k něčemu takovému nedojde ve Spartě, ale chtěl by třeba polovina toho kádru, na kterém je postavený ten úspěch, neodešla, což by třeba právě mohl být problém Jablonce nebo Olomouce, která právě si myslím, že tam ta forma jako dost skřípeno. Teďka právě taky proti Jablonci to byl takový zápas, kdy oni s tím vyšli docela se štěstím, ještě s tou remízou, takže, ale hlavně říkám, doufám, že to bude jako závod o body, kdy se budou předhánět v tom, kdo je lepší, ne v tom, kdo je nejméně hrozný, no, takže uvidíme. Tak to je z dnešního Football Focus podcastu všechno. Díky moc, pánové, za váš čas. Honzu zdravíme na Hanspolku. Vám, posluchačům, moc děkujeme za přízeň a jestli chcete mít nejen naše fotbalové podcasty všechny pohromadě a poslouchat je offline, najdete nás ve všech podcastových aplikacích a kromě toho je taky můžete odebírat na Soundcloudu i YouTube a domovskou stránkou je samozřejmě náš web čtsport.cz. A kromě toho budeme moc rádi, když nám zanecháte jakékoliv reakce na sociálních sítích nebo recenze v iTunes a budeme se na vás těšit i příští týden. Mějte se pěkně.